Ahoj, René, dobří. Uděláme si spolu hodně jednoduchý vajíčkový salátek. Nemám k dispozici salám v celku, tak si pomůžu tímhle krájeným salámem. Udělá to stejnou službu. No, prosím. No. Teď si nastrouhám cibulku. Nebudu ji dělat najemnou. Nastrouhám to na měsíčky. No, výborně. No, prosím. Tak. To je salámek s cibulkou. Oloupala jsem si vařené vajíčko. No a kráječem ho máme nakrájené hodně najemno. Ani sůl dávat nemusím, ten salámek je slaný dost. Přidám majonézu. No, prosím. Zamícháno. Salátek je hotov.
tady máme. Vajíčkový salát. Dobrou chuť.